Přeju vám krásný poslední prázdninový týden. Ten v sobě nese oheň a akci. A také soubor velmi milých událostí, nabídek a situací, které se důstojně s prázdninami rozloučí a tak nějak je osvěží. Obecně lze říci, že kraj týdne nám přináší hodně rozhýbanou energii, kdy na poslední chvíli ještě můžeme zkusit nějaký ten adrenalinový sport v uvozovkách. A kdyby ne, tak je to obecně o možnosti využít svou zkušenost poměrně čerstvou a vnést ji do praxe. To je zajímavé. Možná můžeme udělat něco malého, nenápadného, ale úplně nově. Zkusit to. Nebo takové nové a neobvyklé příležitosti nám vstupují do života a nejlépe je využijeme, když k ním přistoupíme klidně. Jinak než obvykle. Nebo na základě nějaké dobré rady kohosi, kdo už podobnou situací prošel. A s dalšími dny tohoto týdne budeme víc a víc vděční za to, co jsme prožili. A nastává nám to zajímavý okamžik celého srpna. Do praxe a do reality se nám tu uvádí něco, co jsme doposud žili a zaškatulkovali si jako pouhou emocionálně prožitou zkušenost. Může to být cokoliv, od vysněné myšlenky, která se stane skutečností, až po jasné přesvědčení, že změny, které činíme v hlavě, uvádíme do praxe. První výsledky budou tam, kde dlouhodobě investujeme svoji mentální energii nebo cokoliv jiného. Zajímavé je, že s koncem týdne se to zase prolíná do té emocionální spokojenosti, která může vyústit v to, že si k sobě přitáhneme opět něco, co nám ty úspěchy potvrdí. Jsou to takové vlny, déšť, různých nabídek, kapičky, které se spojují. Přichází nám tady totiž další nabídka, která nás vezme o schod výš. Z potoku se stává řeka, z řeky moře. Řekla bych, že veškeré do světa uvedené nápady tento týden budou mít úspěch. Naše pohlazení a milé slovo bude mít mnohem větší účinek a dopad než kdy jindy. Naše přání mohou být vyslyšena, protože čirou náhodou bude vedle nás stát někdo, kdo přesně potřebuje to, co mi nabízíme. A tak se plní přání. Kouzelný čas závěru prázdnin, co říkáte? Tak si to co nejkrásněji užijte a mějte opravdu čas zázraku.